Es que.
No. Nevím, buď jsem tak blbej, anebo mě tohle to prostě nebaví, když oni tam hantují jenom ty balony a tváří se jak mistři světa a tak. Třešně zrání, třešně zrání. Jak to bylo? Problém mám desinga kliče.
Asi těžko, když jsi úplně na druhé straně.
Tak pokud hraje s blbečkem, to tak tedy. Ty mi uvidu, mi nic neříká. Přitom se tohle vyhrá úplně na pijánko. Teda ze začátku, kdyby pokračovali hraní. Tahle hra mě asi už, nebaví. Dáme ještě jednu cvičně. A uvidíme. Jeden nic, druhý nic, třetí go, hrozky.
OK, já se nebraním, to měj. Ale trotref správně, aspoň ty trotle, taková možnost. Díky za ferot, díky za flow ferot, sorry, mluvím rychleji, než myslím. Čau. Cože? Takové já nehraju for fun. Respektive hraju tady casually for fun. Já jsem v tom amatér. Jaký na to máš level? Aspoň teda, nebo... Kolik hraješ? Navíc nemám ty tři. Ještě jednou mi to nevyjde, tak se asi opupinkuju. Tohle jsou prostě hry, u kterých čekáš, že prohraješ, ale na druhou stranu nečekáš, že to bude tak snadno, jako prostě, že se ti na to hráči vyprdnou a začnou si tam jezdit jako zběsili, protože prostě se jim nechce nic. To se úplně dalo čekat, tohle to je prostě
přihrávka jako víno přímo před bránu. Prostě nemůžu se otočit, on jede. Teď se mohl otočit a jít po balanu. Ne. Turbo je důležitější. Ještě to ani nevychytal. Začalo jen. Začalo jen dorazit, nic víc. Nic víc. Akorát to mám desink dneska jako svý. Dobrý, tuhle z tu hru asi balíme. To nemá cenu.
přemýšlíme, co bychom ještě mohli zvládnout. Minecraft, Warcraft, Spintide. A tak mohli bychom si trošku porohnit v bahně. Aspoň trošičku. A to teda budeme muset. Samozřejmě. Okay. Tady máme. Teraz na hlas. To je jako opravdu ta hra nejde slovit. To je vlastně na hlas. Nastartujeme si Rick. Thank you.
ty tam drobné ladici upravy. Že se budeme propíjet. Třeba byl jaký bonus, to ty to nikdy nepsal, že nemá video pozidlány.
Tady. A tu všude překáží auta. Jo, ok, aha jo. Aha. Co dál? Když jsem to failu. Jo, aha. Bonusy jsem teda nesplnil. Zkusíme další. Podle nás to vůbec. Ještě na ty podmínky. Máte taky. Nesmím jít přes most. Což... bude asi náročné. Kde mám? Tady asi tohle z toho se počítá jako most. No. Jo, ha, jo, no, nevadí. Ah. Tak jo, tak když ne přes most, tak si to dáme. Sam.
Sem. Kurník šopa. Sem. Tady to asi zazdíme. A sem. Tak, to zkusím. No, asi si zapneme diferák. Závěrku. Jo, počkej. Já špatný kom. Takže máme už závěrku. Dobře. Tak tohle to bude ještě zajímavé. Takže rychlé shrnutí. Kamion s dřevem je bez paliva. Kamion s palivem je nabouraný. A tenhle ten servisní vůz je někde v zádeli a musím po silnici dojet za nima. Tak jo. Tak jdem na to. Prej můžu jet rovně. Dnes to asi budu muset obět. Tak jo, tak volíme. Volíme opravit. Do pšontka, já jsem... Jedu špatně. To byl větší kousek, než jsem teda čekal. To teda dozadu jede rybě dopředu. A tamhle, já jsem to přehlídl úplně, ty brďo. Nevadí. Teď se trochu projedeme. Nesmíme přes most, ten je tady. Tady potřebujeme opravit
potřebuji opravit tohle. Na to bude stačit. Sedneme do tohohle z toho. Nastartujeme to. Jo, aha. Tak já nejdřív musím... Sorry, já ty úkoly nějak úplně nestíhám sledovat tak, jak jdu v pořadí. Zapneme si diferák v tom bahně. Naprčíme. Stromček. Takže přece musel zlomit. Jestli teď dobře chápu, tak máme, jo. Jak v autě. Tak v kamionu plnou nádrž. Takže jedeme. Pojď.
Zachytit. Trošku trakce. Vyhrábat se z toho.
Tak zkusím ještě jednu hru. Follow druhou ten damageovej kol na hře. Neušivěj lana, ty použij kameru v kokpitu, kde řídíš. Tak jo, no. Cockpit kamera. Let's make a barrel roll. Okay. Tohle z toho vypadá tak snadně. Jak jsem si myslel? Okay, poruším jeden objektiv, protože jste vnitřní kamery. To pak není úplně snadné.
dobrý. Končíme. Tohle to bylo těžší, než jsem čekal. No. Já myslím, že pro teďka to odpískám. A budu doufat, že se uvidíme zase příště. Tak jo, tak se mějte, skládejte básně a dneska večer jdu na hokej, takže asi snad ne, ale zítra bychom se mohli v podobný čas vidět. Tak se mějte a čau. And